Vážení studenti a profesoři, listí ze stromů už opadalo, zima se rychle blíží a my jsme tady s listopadovým vydáním zpráv. Na úvod bychom chtěli požádat paní ředitelku o pár slov ke dní otevřených dveří, který na naší škole probíhá. Dobrý den, co všechno si mohou návštěvníci během otevřených dveří prohlédnout? Dobrý den, já vítám všechny účastníky dne otevřených dveří na gymnáziu v Příbrami a na dnešní den si náš pedagogický sbor a žáci gymnázia připravili tvůrčí dílny, kterých je ve škole 25. Začínáme už ve vestibulu školy, kde se budoucí naši studenti mohou seznámit s školní televizí GYM TV. Dále tady probíhají různé jazykové tvůrčí dílny od Poznej lépe širokou matičku Rus přes hrádky nižšího gymnázia v angličtině. Dále zde uvidí prezentaci dějepisců Všední den římského občana. Německy hovořící žáci předvedou země, které naši žáci navštěvují během roku. V tělocvičně se objeví cvičení ve škole s názvem Nechodíme do oxigenu, ale cvičíme ve škole. Samozřejmě ve školním klubu bude hrát školní orchestr, takže hudební hrátky. Můžeme se seznámit s výtvarným uměním, s prostorovým vytvářením vitráží. Dále chemici předvedou chemikovou zahrádku. Paní profesorky základů společenských věd vedou tvůrčí dílnu, jak se žije s handicapem a další vlastně tvůrčí dílny vyvrcholí v knihovně, kde se můžete setkat s naší paní knihovnicí a název tvůrčí dílny je Překvapení paní Edity. Je toho mnoho, takže já samozřejmě všem návštěvníkům přeji velmi pěkné dopoledne 1. prosince u nás. Co se mohou uchazeči dozvědět o studiu? V 5 hodin se vedení školy setká s budoucími našimi studenty a jejich rodiči, kde budeme hovořit o přijímacím řízení. Takže tady v rychlosti bych zrekapitulovala, že přijímací řízení je vedeno dle výsledků klasifikace konce 8. třídy a pololetí 9. třídy základní školy. Na základě teda těchto výsledků budou žáci přijímáni. Do čtyřletého studia opět přijímáme 3 třídy, to znamená 90 žáků. A do 8letého studia, kde přijímací řízení bude složeno z přijímací zkoušky, to znamená matematika, český jazyk a obecné studijní předpoklady, přijímáme 30 žáků, to znamená otevíráme jednu třídu 8letého studia. Musím pochválit své studenty, kteří dopadli výborně u státních maturit, u generálky, takže samozřejmě prioritou vlastně studia na gymnáziu u nás je zvládnutí státní maturitní zkoušky a to si myslím, že by o to mělo jít především studentům na střední škole. Je něco, co byste studentům chtěla popřát? Stoprocentně. Tak s mnohými bych se ráda setkala v září roku 2011 při otevření nového školního roku. Chtěla bych všem popřát dobré zvládnutí konce základní školy a určitě, ať se všichni těší pro příští školní rok k nám. Zajímavou zkušenost mají za sebou někteří studenti Sexty. Měli možnost se zúčastnit simulační hry v angličtině, kterou pro ně zprostředkovala paní profesorka Marcela Hašková. Část studentů Sexty se v rámci tzv. Simulační hry v angličtině zúčastnila sebe hlavy největších světových mocností a nejvýznamnějších vědců konference o globálním oteplování.
Jeden tým, vědci, se snažili prezentovat svůj názor na globální oteplování, zdůvodnit a přesvědčit ostatní o správnosti jejich tvrzení. Druhý tým, politikové, si vyslechli referáty vědců, podle nich se mohli utvořit vlastní pohled na problém a poté se k němu vyjádřit. A konečně třetí tým, novináři, měli za úkol zpracovat dva články o konferenci. První o jejím vzniku a cílích a další o konečné dohodě mocností na spolupráci či na spolupráci a nejvhodnějším řešení situace. Já jsem měla to štěstí, že mi byla nabídnutá účast na semináři, kterou vedl pan Hloušek a pan Jedlička na téma simulační hry a konkrétně na téma simulační hra o mezinárodní konferenci o globálním oteplování. A na tom semináři mě ta myšlenka tak nadchla, že jsem chtěla, aby se uskutečnila i na naší škole. Po první přípravné fázi následných prezentacích vědců, názorech politiků a dotazech tisku bylo setkání zdárně ukončeno. Nutno říci, že takovouto konferencí by nepohrdla ani světová média, a i když možná idealistický výsledek, totiž vzájemná spolupráce na řešení problému společně s Čínou, USA, Ruskem a Českem by zajisté potěšil i nejvyšší představitele Evropské unie. Učitelé, organizátoři i studenti se shodli, že nutnost dorozumět se v anglickém jazyce po více než 3 hodiny velmi dobře prověřila studenty. Tak já bych řekl, že to byla určitě jedna z nejlepších her, kterou jsme kdy hráli. A prostě chovalo se to jako tak, jak se hra má chovat. To znamená, hrálo se podle pravidel, došlo se k nějakému výsledku a určitě bylo naplněné to, co jsem si já od toho sliboval. To znamená, že ty děti zaujmeme pro to téma, pro simulační hru jako takovou a že hlavně vytížíme v angličtině na neuvěřitelné 3 hodiny. Takže to všechno se povedlo, já jsem naprosto spokojen. Studenti i organizátoři byli s akcí velmi spokojeni a tudíž se jim povedlo přivést heslo Škola hrou do skutečnosti. Pro GYM TV Veronika Homhalová. V průběhu celého měsíce listopadu mohou studenti i zájemci z řad veřejnosti navštívit ve školní knihovně zajímavou výstavu, kterou jsme avizovali už v listopadovém vydání. Během listopadu mohli studenti navštívit výstavu věnovanou tématu Ex Libris. Tato výstava ve školním klubu vysvětlovala, co vlastně Ex Libris je. Tak ten nápad s výstavou o Ex Libris už jsem si nesla v hlavě vlastně 2. rok, jenom jsme neměli pořád žádnou pěknou chvilku, kde bychom mohli výstavu uspořádat. A napadlo mě to proto, že jsem zapisovala knížky, které máme v knihovně, je náš fond, a zjistila jsem, že v některých těch knihách je Ex Libris od původních majitelů. A protože to je taková jako zajímavá záležitost, Ex Libris je značka původního majitele, je to takový malý obrazový materiál. A přišlo mi to takové zajímavé, že vlastně jsem zjistila, kdo tu knížku měl předtím, než se dostala k nám do knihovny. A napadlo mě, že i my bychom mohli si pořídit svoje vlastní Ex Libris, protože samozřejmě v každé knížce je razítko, ale to je takové nepěkné. Na své si přišli nejen nároživí čtenáři, ale i obdivovatelé výtvarného umění. Návštěvníci expozice se mohli těšit i na zajímavosti ze světa, například na Ex Libris Benita Mussoliniho nebo Gréty Garbo. Výstava, kterou si pro studenty připravila paní knihovnice, skýtala možnost nahlédnout do historie Ex Libris. Na několika panelech si návštěvníci mohli prohlédnout díla předních českých, ale i světových výtvarníků, jako jsou například Albrecht Dürer, Adolf Born a nebo Josef Čapek. Studenti se také mohli těšit na Ex Libris, která stvárnil příbramský rodák Karel Hojden. Na základě této výstavy je pro všechny studenty gymnázia připravena velice zajímavá soutěž. Jde o výtvarnou soutěž, ve které budou mít za úkol zpracovat Ex Libris pro gymnázium Příbram. Výstava měla informovat o všech těch aspektech Ex Libris tak, aby až oni budou navrhovat své vlastní Ex Libris pro školu, aby jakoby měli co nejvíc informací a největší představu o tom, jak by to Ex Libris asi mělo vypadat. Své návrhy mohou soutěžící přinést již v lednu. Všechna díla se dočkají vystavení a následně budou vybrána ta nejlepší, která se budou používat. Studentská Ex Libris tak obohatí knihovnu vedle běžného razítka školy a ponesou pro budoucí generace historickou a estetickou hodnotu. Výstavou Ex Libris dokázala knihovna Gymnázia Příbram, že neslouží jen pro půjčování knih, ale dokáže přiblížit problematiku nových znalostí i jiným způsobem. Pro GYM TV Aneta Čedíková. Dne 1. listopadu se studenti zapojení v projektu Comenius podívali v rámci týdne vědy do rodiště Františka Křižíka. Dále také navštívili jeho elektrárnu v Písku. Studenti a učitelé projektu Comenius pokračují v práci na projektu i v měsíci listopadu.
1. listopadu vyrazila celá skupina minibusem na návštěvu dvou známých míst spojených se jménem slavného českého elektrotechnika a vynálezce Františka Křižíka. Po více než hodinové cestě stáli všichni účastníci před jeho rodným domem v Plánici u Klatov. Prohlídka začala shlédnutím životopisného dokumentu. Poté si studenti a učitelé prohlédli expozici o práci a životních osudech Františka Křižíka. Všechny překvapilo, že se dožil věku 94 let, což je vzhledem k podmínkách, ve kterých žil, věk skutečně úctyhodný. Maturitní zkouška v Klatovech byla pro něho kvůli finanční situaci rodiny nedostupná. Velmi tvrdý oříšek představovalo pro studenta Františka Křižíka i studium německého jazyka. Největším zážitkem pro všechny přítomné bylo rozsvícení obloukové lampy pomocí dynama a rozvodné desky. Druhým navštíveným místem se stala Křižíkova elektrárna v Písku. Zde si studenti prohlédli model obloukové lampy, seznámili se s prací Francisovy turbíny a prošli se prostory nad náhonem turbíny. Na vlastní oči se mohli obdivovat tzv. Lokomobile, která se používala k výrobě elektřiny a osvětlování měst. Po důkladné prohlídce všech exponátů se studenti shodli na tom, že tato akce přispěla k rozšíření jejich znalostí o technické minulosti našeho národa. Jistě znáte podzimní úklid. Před Vánoci musí být všechno v úplném pořádku, vysmíčené a čisté. Takový úklid proběhl letos i na Svaté hoře. V sobotu 6. a 13. listopadu ráno zamířili kroky některých na Svatou horu v Příbrami. Konal se tam podzimní úklid. Dobrovolníci se chopili hrábí a pustili se do odklízení listí v parku Svaté hory. I když větrné počasí stěžovalo práci, přesto se do hrabání všichni pustili plní energie. Mám radost z toho, že zavítali i někteří lidé z města, z Příbrami, že to nejsou jenom ty svatohořští lidé. A rádi bychom, aby zase příští rok přišlo třeba ještě více lidí a mohli jsme to mít dříve hotové všechno. Během práce se účastníci mohli občerstvit teplým čajem. Jako odměna pak všechny čekal oběd. Po obědě ale práce nekončila. I když měla brigáda trvat do 3 hodin, mnozí zůstali na Svaté hoře mnohem déle. Díky jejich pomoci je svatohorský areál i mimo sezónu stále pěkně udržovaný. U klidu Svaté hory se zúčastnilo asi 20 dobrovolníků, pro úklid celého areálu by však bylo zapotřebí zájemců mnohem víc. Pro Českou televizi Barbora Blahnová, GYM TV. 4. listopadu se v aule základní školy Jiráskovy sady studenti sekundy, tercia a kvarty zúčastnili besedy o hokeji se Slavomírem Lenerem, trenérem mistrů světa z Vídně a olympijských vítězů z Nagana. 4. listopadu se také konalo okresní kolo středoškolských her v basketbalu, kde reprezentanti gymnázia obsadili 2. místo. 16. listopadu mělo premiéru autorské představení Martina Johany a Lucie Kratochvílové Manženství, nejžhavější novinka v repertoáru divadelního souboru gymnázia. Se hrou Charlieova teta pak soubor o 10 dní později hostoval v divadle v Horních Počernicích. Gymband, školní orchestr gymnázia, vystoupil na slavnostním zahájení adventu na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v Příbrami, které proběhlo ve čtvrtek 25. listopadu. A co nás kromě Vánoc v příštím měsíci čeká? Pojďme se podívat. Během prosince nás čeká velmi nabitý program. 6. prosince vyšleme naše reprezentanty ve futsalu na Dubno. 8. a 15. prosince organizujeme exkurzi do nakladatelství Mafra v Praze, které se účastní 2. ročníky a 6.
Zájezdy do Německa se uskuteční 9. a 16. prosince pod vedením paní profesorky Maškové. 13. prosince přivítáme vzácnou návštěvu v rámci organizace Vintnových dětí. S následující akcí nás seznámí pan profesor Doležel. 20. prosince uspořádáme předvánoční koncert Štěpána Raka pro zájemce na naší škole a doufejme, že tímto dnem už začneme nasávat předvánoční atmosféru. Pouštěli jste někdy draka? Pokud ano, tak víte, jaká je to svízel, když vám uletí. A právě na to jsme se vás ptali v dnešní anketě. Draka, jo? Tak draka jsem asi už dlouho nevyráběla, ani dlouho nepouštěla, ale asi, jo, letěl mi tenkrát. Pouštěl jsem draka, ale už je to asi dávno, tak je to asi tak 2 roky zpátky, no, na drakiádě. Ne. No, jako pouštěl jsem ho, ale nikdy mi to nelítalo. A my jsme taková dračí rodina, my děláme totiž závody v pouštění draku a dokonce umím i sama svýho draka si vyrobit. Ale to jsme pouštěli celá třída. 3. B. Pomáhali nám s nimi maminky, bohužel skončil ve stromě. No, protože mám malé děti, tak draky pouštím každý rok. Ale musím se přiznat, že jsem se to ještě nenaučila, takže moji draci nikdy nelétají. Draka jsem už tehdy pouštěl, byla to zábava. Lítalo to hodně celka, nejlepší je to fakt na podzim. Byl jsem taky párkrát na drakiádě. Já myslím, že letošní draková sezóna proběhla docela dobře. Toho draka, co už s ním lítám, mám už 4 roky, myslím, že lítá docela dobře. Bohužel, ale byl poněkud nepříznivý vítr, což mi způsobilo, že můj drak se většinou dost rychle zřítil. Jo, ale to mi bylo asi 6 let. Já taky, ale nelítal. Ježiš, to už je tak dávno, ale určitě ano, jako malá, s tatínkem. Lítal, hodně lítal a bylo to takové krásné období. Cože, draci už přeci vyhyduli. Naposledy zhruba, co si pamatuju, velký zážitek, tak to bylo na vysoké škole, to jsme pouštili ze spolužáky a byl to výborný zážitek. Můj spolužák David krásně postavil draka a my jsme s ním řádili s drakem. To nepůjde. Tak je to v říti. Řádili s drakem někde u obchodního domu Kotva, že jo, Terezo? Ne, u obchodního domu Carrefour. Jo, tak jo. No, tak půjde, myslíme to. Tak a já jsem pouštěla draka naposledy asi na střední škole a to jsme ho pouštěli někde na poli s kamarády a ty draci už byly nádherně postavený, takže krásně lítali a byly z různých materiálů, jako z látky, ze dřeva, z čeho ještě, z igelitu a z papíru, ale když jsem se vždycky pokusila si udělat draka sama, tak byl sice strašně krásný, ale vůbec nikdy nelítal. Pro GYM TV Krobová sbíral. To je pro dnešek vše. Přejeme vám hezké prosincové dny a příště zase naschledanou. Naschledanou.